je Zamira? Já jsem ji neviděl. Zamira, Zamira, Zamira. Ale já ji miluju. A ona? Tak co mám teda dělat, otče? Viděl jste náš zájezdový plán? Nemíň rok neuvidím Akmala. Tak proč nic neříkáte? Jak já můžu pomoct? Jsem hloupá. Měla jsem s Akmalem pracovat na laně. Mohli jsme být spolu. Společně vystupovat. Tak nač ta krásu jízda. Zamíro, děvenko, ty jsi přece o to džigitování tolik stála. Jestli chceš zpátky na lano, já ti bránit nebudu. Beze všeho, hlavně, abys byla šťastná. Takové číslo jsem vám vymyslel. A to je věk. Honil jste pořád Zamíru na lano, ale ona vám věčně utíkala do konírny. Může tam zůstat. Taky to odpuste. Teď už je pro mě zbytečná. A ty zrovna tak. Už ani slovo o vaší svatbě. Ale já se s ní ožením.